vás, přátelé, u dnešního videa. Dneska s tímhletím pánem moří aka Aquamanem budeme hrát challenge. Myslím, že můžeme hrát zbraně jenom z vody. To, co vylovíme, tak si můžeme hrát. Shieldy a rukavice, to si dovoluju brát normálně. Každopádně jo, jestli máte nějakou zajímavou challenge, kterou byste chtěli vidět na tomhle kanále, tak ji určitě napište do komentářů, třeba si ji v brzký době zahraju. A já to nedal obkecávat. Vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití. Pokud byste mi chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_, budu rád, když ho zadáte před každým nákupem v item shopu, a nebo klikněte na první odkaz dal pod videem, kde najdete můj merch. Díky moc a pojďme si do videa. Tak jo, přátelé, tady na tomhle obrázku můžete vidět, že nejvíc ryb se nachází tady u Sanctuary a nebo uprostřed, to je takovej, nazval bych to, neoficiální loot lake, kam my si teď asi skočíme jako prvně ze začátku a rovnou zamíříme do Tiltedu, ať je trošičku akcičky. Spawny těch ryb nejsou 100%, tak doufám, jo, hele, jsou tady, vypadá to dobře. Jinak to, co jste teď viděli, tak je z Fortnite.gg. Jo, tady kámo, tady bude nějaká zlatá MK7 potopená, určitě. Yes! Tak a rychle nalovit, jakoby aspoň zbraně. Zlatá pistolka, to je dobrý. OK. Možná bych chtěl asi modrej prut, protože já nevím popravdě, jaký je rozdíl mezi šedým a modrým prutem, ale mám takovej pocit, že s modrým prutem vám padá víc jako zbraně, a s šedým prutem víc padají ryby, ale nejsem si jistý. Ale já jsem to asi takhle pocítil. Schválně mi napište dolů do komentářů, jestli to víte, nebo jestli si myslíte to, co si myslím já. Ruku do ohně bych za to nedal. Ale máme hodně dobrý loot. Nám teď stačí, aby nám padla jakákoliv brokovnice z vody a už nemusím lootit ve vodě. Tady kámo Aquaman, to má docela pošéfený, jsem nikdy nedělal. Jakože bych lovil ryby hned na začátku videa, nebo hned na začátku hry, takhle jsem to myslel. Ale očividně to je docela dobrý. Máme 100 na 100, máme spoustu healů i shieldů, zlatá pistolka. A dost, já už nechci ryby. Kámo, mě padlo tolik ryb. Myslel jsem si, že nám padnou teda rychleji zbraně. Rychle, ona nechce žádná zabrat. Dobrý. A dost. Já s tímhle prutem už chytat nebudu. Modrej, super. Tak schválně, co nám bude teď padat s modrým? Ryby. Jsem vychytal celý loot lake, neoficiální. Budu zabít jenom pistolkou. Hej, zlatá pistolka, kámo, ona dává takovej damage? Já si tady to SMGčko vemu dostanu, jo? Nebo víte vy co, já najdu spíš stan. Pistolka je tak dobrá? Kámo, ta pistolka je insane. Jakože fakt insane. No tak pojď, proč nejdeš dolů? Tak nechoď. Chtěl jsem ti tady nechat tenhle loot, ale tak nic ti nenechám. Si děláš srandu, kámo. Vždyť jsem nešel vidět, ne? Tady je další. Kámo, pistolka je actually strašně strong. Kámo, pistolka je nejsilnější zbraň! Pistolka je nejsilnější gana! Cože? Ne. On to nejde zničit. Tak si dáme big. Jdem pro ty rukavice. OK, jo, najdu bílejch. Do bílý křoví, já myslím, že tam někdo je. Hej, kámo, tohle video dejte tam like. Dejte tomuhle videu like. Podle mě tohle video si rozhodně zaslouží like. Už jenom kvůli tomu, že jsme přišli na takovouhle metu. Kámo, ta zlatá pistolka je strašně silná. Není to agresivní slepice? Ne, to není agresivní.
se, že přežila. Au. Hej, co máš za problém? Ty kráso, on se skutál na mě ten strom, jsem se lek. Ok, tak už si zahrávat nebudu. Hej, slyšel jsem reboot zase? Slyšeli jste to všichni? Ona přežila? Jak to mohla přežít? Za to, že používáš granátomet? Dostal karmu. Já ji ani neviděl. Já jsem dostal damage asi od tohohle. A je to 1v1 proti tomuhle. Kam já jsem dostal kill? Tam jsou retakey tady to. Kámo, hned na první hru, jenom s pistolkou, to si děláš srandu. A nebylo to s korunkou, tak to je unlucky. Hele, jako to je jedno. Lidi, dejte tam like, dejte tam odběr se zvonečkem, jestli vám líbí moje tvorba, nechcete, aby vám něco uniklo. Za mě top hra. Zjistili jsme, že legendární pistolka je brutálně OP a vyhráli jsme jenom s lootem. V podstatě z vody, já jsem používal celou dobu i ty ryby. Já měl štěstí, že ta zóna se držela u toho loot lakeu, že jsem to jako využil. No hele, za mě úplná bomba, fakt bomba. Dej tam like, odběr a to je pro dnešek všechno. Moc krát ti děkuju, že jsi to dokoukal až sem a loučím se s tebou. Měj se krásně, vidíme se zítra. Čau.